Donald to už podepsal, ne? Nebo? Vy nevíte, jak to? Vy jste investigativci. Určitě, dobré ráno. Včera to bylo náročné. Šli jsme spát ve 2. Hlavně debata ohledně Ukrajiny bohužel potvrdila, že Evropa není schopna se domluvit ani na tom, jestli se bude jednat, nebo kdo bude jednat. Tak jsem s panem Macronem zavzpomínal na staré časy, kde existoval takzvaný normandský formát a ty věci, které projednáváme, já se k tomu vracím ve vzpomínkách. Protože dneska ráno je migrace a my jsme 29. června 2018 ve 4 hodiny ráno V4 zabila kvóty ilegální migraci. No. Tehda ty členské státy, které dneska organizují ty snídaně za chvilku, tak byli strašně vstřícní. Všichni vítali ty migranty a teď, když vidíme, jaký to má dopad na společnost a na sociální smír a na kriminalitu, tak změnili názor. Ale co je důležité, že včera poprvé jsme se setkali jako V4, proběhlo to velice dobře a v úterý já mám oficiální přijetí v Budapešti u nového maďarského premiéra a máme potom V4. Já jsem dal kolegům nějaké priority České republiky, které chceme prosazovat v rámci Evropské rady, takže to hodnotím jako velice dobře. Měli jsme včera zasedání Přátel koheze, je to 16 členských států, kde vlastně chceme společně postupovat a v rámci víceletého finančního rámce. Předseda Evropské rady Antonio Costa to chce, aby Evropská unie alebo rada to dojednala do Vánoc. Samozřejmě všichni víme, a když oficiálně se to neříká, že to chtějí co nejdřív, kdyby náhodou Le Penová vyhrála francouzské volby, tak to len tak jako na okraj, že se to chce dojednat. My máme tady i díky tomu týmu, který úředníků, máme velice dobré úředníky, vyjednali, tak v rámci toho kyperského předsednictví vlastně jsme získali v rámci toho rozdělování peněz 1,5 miliardy euro. A i když samozřejmě nejsme s tím spokojení a budeme určitě dál vyjednávat a přesvědčovat, že ne vždy ta metodika je správná a tak dále, ale to bude určitě na dlouho a to skutečné jednání vlastně bude v polovině listopadu. No, byla dlouhá debata o Číně. Já si vždycky vzpomenu na to, co jsme řešili za covidu. Když jsme potupně stáli na letišti a čekali z Číny na zdravotnické pomůcky a když jsme si říkali, proč výroba vakcín není v Evropě a je ve Spojených státech. No. A taky jsme říkali, že jak všechno zařídíme a budeme sebestační. No. Nestalo se nic, takže ten problém je, že všichni umí mluvit strašně dlouho o všem, ale potom ta proměna těch slov na tu realitu je těžší. Včera Ursula von der Leyen nám ukázala velice dobrou prezentaci ohledně naší závislosti u strategických surovin, která je dost dramatická vůči Číně a samozřejmě jsou tam nějaké alternativy, například Kanada a další, ale říkám, pokud to nikdo neuchopí a nedělá ten mikromanagement, jako jsem za to kritizován a nedotáhne to do konce, tak se trošku bojím, že zase zůstane jenom u slov. Já jsem celkem skeptický na to, že by vlastně byla schopna Evropská unie vyjednávat s Čínou systémem, jak jsme měli Mercosur nebo dohody s dalšími státy mimo evropskými, ale určitě Maroš Šefčovič je skvělý komisař, dobrý vyjednavač
Pokud se to povede, tak by to bylo jako dobré, ale uvidíme, no. Takže to jsme měli tu kohezi. Dneska teda, já jsem včera samozřejmě už mě tam nazývají v rámci Evropské rady, mě nazývají ETS, tak protože my jsme byli samozřejmě první, kteří jsme s tím přišli v lednu. Za mě je to nejrychlejší způsob, jak pomoci evropskému průmyslu, nejen našemu samozřejmě. Ty čísla, které dopadají na český průmysl, jsme měli včera přípravu, tak jsou 55 miliard korun ročně negativní. No, to znamená i ten průmysl, který dostane nějaké ty povolenky náš, ale co zaplatí, tak je to minus 55 miliard. Vidíme, co se děje v Německu, jakým způsobem automobilový průmysl má problémy, takže my jsme rádi, že se nám podařilo dosáhnout nějakých dílších úspěchů, už to vůbec, že komise je ochotná revidovat tu směrnici, že se nám podařilo posunout ty povolenky za určitý časový horizont, že vlastně bojujeme za ty benchmarky, aby byly racionální, že nebude se snižovat ten objem těch povolenek, jak to bylo původně v plánu. A samozřejmě ten základ je v tom, že v roce 2020 komise predikovala cenu povolenek, a to jsou vlastně daně, které platí ten průmysl, a ta cena je 3krát vyšší. Jo? 26,50 mělo být 2,30, dneska jsme někde kolem 77, takže je to problém a my doufáme, že se nám to povede aspoň nějakým způsobem prosadit, aby to bylo účinné vlastně nejpozději od začátku příštího roku. Takže to jsou asi ty hlavní věci, které jsme tady projednávali. Jestli jsem na něco nezapomněl. Takže to je tak asi všechno. Média píšou o tom, že třeba kancléř Merz nebo prezident Macron kritizovali Antonia Koštu za to, že jeho kabinet navázal nějaké velmi základní diplomatické kontakty s Ruskem. Říkali, že by to měli být oni, kdo budou jednat. Další státy prý tvrdili, že Antonio Košta je ta správná osoba, která by měla reprezentovat Evropu. Jak se na to díváte? Já jsem zapomněl na jednu důležitou věc, protože já mám výhodu tím, že Česká republika je vedle Francie, tak samozřejmě s tím Macronem to mám z první ruky a já ho obdivuju, protože on je vlastně jediný, který stále pracuje, on tam má horu papíru a potom, když promluví, tak to má hlavu a patu. No a dobrá zpráva je, že bylo G7 a že de facto americký prezident Trump a Macron to konstatoval, je teďka absolutně v linii poprvé o vzniku toho konfliktu je na stejné lodi, jak Evropa. Ano, to bylo řečeno. To znamená, že v minulosti Trump s Putinem nějak vyjednával mimo Evropy, ale teďka Macron řekl, že zkrátka se na tom shodli, že Trump vnímá úspěchy ukrajinské, když jako já si myslím, že to vojenské řešení to nemá. Ta debata o tom, která tam včera proběhla, jestli použije Putin jadernou zbraň nebo ne, byla úplně šílená, a to teda pro mě. A ta debata o tom, kdo nás má reprezentovat, prosím vás, ta Merkelová udělala 2 fatální chyby. Jo? Pozvala migranty, wir schaffen das, nešafují, a zavřela jádro, protože chtěla vyhrát volby v Hesensku. Úplný nesmysl. Ale ona chodila kolem toho stolu a za námi a průběžně v rámci té Evropské rady nějakým způsobem to ovlivňovala. No. A ta debata, jestli to má být Košta nebo kdo, vůbec ta rada nebyla schopna vůbec se domluvit, kde Meloni, za mě, podle mě skvělý lídr, která skutečně mluví k věci, má racionální návrhy a my máme absolutně stejné názory téměř na všechno, tak začaly ty hlasy, ano, a
byla kritika, že Košta jako už navázal nějaké kontakty, ale říct, že vyjednávat má jenom Zelenský bez Evropy, když Evropa to celé platí, je samozřejmě nesmysl. Takže někteří lídři řekli, že má vyjednávat jenom Zelenský, jiní říkali ne, že má vyjednávat Evropa. Další lídr řekl, že nechce, aby někdo vyjednával za ně. Takže já jen říkám, existoval normandský formát, který, to byla Merkelova, Macron a Putin, se setkávali, naposledy se potkali asi v říjnu 2019 a já jsem zažil 11. listopadu 2018, jsme byli na Champs-Élysées a jsme tam seděli všichni, celý svět a potom byli u stolu Putin, Trump, Macron a Merkelová. A to byly 4 roky po anexi Krymu. Jo, takže ta debata je taková, že dnes ta rada není schopna se domluvit ani na tom, jestli se bude jednat, nebo kdo bude jednat. Takže dlouhá debata, výsledek žádný. Váš názor, kdo by tedy měl jednat právě tady v rámci toho, jestli by to tedy měly být lidé kolem Košty? Já samozřejmě do situace, kdy Macron řekl, Trump teďka je na jedné lodi s Evropou, tak to samozřejmě zásadně mění situaci, když teda Trump vyjednával mimo Evropy a Evropa vlastně to jenom platila. Pokud je ta nová situace a Spojené státy donutí Putina, aby ukončil tu agresi, tak je to jiná situace. Do této informace jsem já byl spíše příznivcem toho, co říká Meloni, že ta Evropa má designovat. A pokud samozřejmě někteří ty lídři jako Merz nechce vyjednávat, no tak ať teda vyjednává Meloni, belgický premiér, který je taky racionální, Antonio Costa. Ale říkám, když to porovnávám s tou minulostí, tak je to dost velké zoufalství. Premiére, vy jste na Facebooku oznámil, že Česko letos nesplní 2% HDP na obranu. Tak máte nějaký odhad, kolik to tedy za ten letošní rok bude? A neobáváte se, Česko si hodně zakládá na tom, že má dobré vztahy se Spojenými státy, neobáváte se, že za to sklidíte důraznou kritiku od Donalda Trumpa? Jo, ale vy víte, na co se ptáte? My jdeme do Ankary mluvit o plnění roku 2025 a ve vládě byl nějaký Fiala. A Fiala nesplnil za minulý rok ty procenta. Je tam... No ne, vy to vlastně říkáte, že jako kdyby jsme my za to mohli. My za to nemůžeme. My říkáme, procenta nejsou svaté. Je to o tom, že chceme budovat armádu, chceme navyšovat počet vojáků, chceme samozřejmě budovat protivzdušnou obranu, protidronovou obranu. To je to nejdůležitější a já se Trumpa neobávám. Trump je strašně příjemný člověk. Privátu, my jsme známe se, naše manželky se znají. Měl jsem s ním 5krát kontakt, telefonoval mi 26. prosince, takže já se neobávám ničeho, protože jsem schopen argumentovat a vést tu debatu s ním. Takže ano, my jsme za minulý rok 3. nejhorší po Albánii a Slovinsku. No a nejtěžší úkol naší vlády je sestavit rozpočet na příští rok a vyjednat víceletý finanční rámec. Takže ono ty summity na to, který já jsem zažil, tak to probíhá přibližně jak proběhla G7. Určitě jste to viděli. Všichni tam seděli, přišel Trump a řekl I am the boss. A tak to je. Takže já ho mám rád, je to fajn člověk a těším se na to. Ještě prosím reakci, pane premiére, na včerejší rozhodnutí České národní banky zvýšit úrokové sazby. Vy jste to ještě předtím kritizoval. Tak... Jo, no tak to jako... Tyhle teoretici jako ničí, poškozují životy našich spoluobčanů a firem. Přece není normální, když v květnu jsme snížili inflaci na 1,8. Jsme druhý nejlepší v inflaci a Česká národní banka to navýší. Proč to navýšila ECB o 0,25% bodu? No protože inflace v Evropské unie je 3,5% nebo kolik. Jo? Takže v Evropě to stouplo, logicky ECB reagovala 0,25%. U nás to kleslo
jo, a protože tam vykládají nějaké nesmysly, tyhle teoretici, tak potom, když nám vyčítají, že hypotéky jsou drahé, tak ať se laskavě všichni obrátí na ČNB, která se tváří, že má nějaký vliv na inflaci. A kdo zrazil tu inflaci? My jsme ji zrazili tím, že jsme zaplatili poplatky za obnovitelné zdroje z rozpočtu, už v lednu jsme zrazili inflaci a teďka držíme inflaci dolů, protože pohonné hmoty stále regulujeme tu marži a tím zlevňujeme lidem život. Takže my to držíme podle Eurostatu pod 2%. Jsme druhý nejlepší v inflaci v Evropě, takže není na to žádný důvod a já mám právo se k tomu vyjádřovat, protože byl jsem ministr financí, trošku tomu rozumím a zásadně nesouhlasím s těmito nějakými teoriemi o tom, že naše ČNB může ovlivňovat. O to víc teda, když všichni chceme korunu, moji chceme, tak ten rozdíl, který je zase 1,5% tam neprospěch české koruny z hlediska základní sazby je nesmyslný a proto to kritizuju a vždycky to budu kritizovat. Já se chci zeptat na to, že na ministerstvu životního prostředí byl vybraný teď nový ředitel České inspekce životního prostředí a je to sponzor motoristů, který nemá zřejmě podle všech informací žádné zkušenosti tady s touto agendou. Je to vlastně pod něm podnikal v realitách. Tak jestli vlastně je to v pořádku, že tam se dostávají lidé, kteří odborně nejsou jako nijak, proto je to relativně vysoká odborná úřednická pozice. Jak to vnímáte? My jako hnutí ANO, my to takhle neděláme. Já si nemyslím, že je to správné, ale my máme nějakou koaliční dohodu a je to na nich, koho tam dávají, jak dávají. Jako my. Já jsem se vždycky choval jinak. Já jsem zkrátka všude vždycky měl a vybíral lidi, kteří jsou kompetentní, ale já to neumím posoudit. Možná ten pán je kompetentní, ale... Ptáme Ondřeje Prokopa po těch dalších zveřejněních to vlastně, že tedy neoznámil, že vlastnil nějaké byty, navíc to vypadá, že ty byty stavěl developer, se kterým předtím on ve své politické funkci jednal o pozemcích. Myslíte si, že by Ondřej Prokop měl zůstat v čele pražské kandidátky ANO? No to určitě nejsou příznivé informace a samozřejmě se mi to nelíbí. Pan Prokop slíbil, že to vysvětlí, nevím, jestli dneska, nebo kdy to má. A uvidíme, jak to vysvětlí a podle toho výbor bude reagovat. Pane premiére, já bych se ještě zeptala na to dnešní jednání, které vás teď čeká, náročné jednání o rozpočtu. Všichni říkají, bude to boj, tak s čím vy jste připravený tam vystoupit? Ale dneska to nebude boj. Dneska vlastně poprvé budeme mluvit o číslech, je fajn a já jsem poděkoval kyperskému předsednictví, že vlastně ten megabox změnili. My samozřejmě nejsme stále spokojeni, ale ta hlavní bitva bude v listopadu, takže dneska nečekám, že to... My jsme už tomu vystupovali, já jsem tomu včera vystoupil v rámci toho zasedání těch přátel koheze, které vlastně volala Meloni a rumunský prezident, ale dneska si nemyslím, že by to měl být nějaký zásadní boj. A je to klasika, samozřejmě čistý plátci vůči příjemcům a ty, co platí, tak se snaží samozřejmě nějakým způsobem to dostat nazpátek. No a my, kteří jsme tak špatně zprivatizovali a proto 280 miliard dividend odklady do zahraničí, vždycky argumentujeme fajn, dostali jsme 1000 miliard a 20 let, ale tady vy dostáváte každý rok 280 miliard, jak jste si dobře nakoupili u nás ty firmy z návratností u některých pár měsíců. Hodně se mluví o tom, vlastně, kde ty peníze vzít pro ten rozpočet, o těch nových vlastních zdrojích. Ano. Jaké bychom my podpořili jako Česká republika? No tak samozřejmě komise chce nové zdroje, to znamená komise chce nové daně de facto, chce zdaňovat, no a nám se to nelíbí, no, takže mně ve finále je to jedno, odkud přijde ty peníze, jak si peníze pro Českou republiku. Takže ty nové zdroje podpořili v tom společném dopise.
Jo, tak pokud mají nějaké informace, že ty nové zdroje budou, to je fajn, ale já se soustředím na peníze pro Českou republiku. Mě ještě zaujalo, jak jste říkal, že včera byla debata, že některé země mluvily i o tom, že tady je hrozba, že by Rusko použilo i jadernou zbraň. Tak se Ne, tam spekulovalo se o tom, že jestli je takové riziko, nebo... Pro mě to byla absurdní debata, protože ta válka trvá 4 roky. Je jasné, že... Takže byl tam Robert Fico, který s Putinem mluvil, z čeho byl skandál, a když s ním mluví Trump, tak je to všechno v pořádku. Tak uvidíme. Dobrá zpráva je, že Macron potvrdil, že teď Trump je poprvé na jedné lodi s Evropou, tak doufáme, že teď bude ta síla ještě větší, aby jsme dotlačili Putina, aby ukončil tu agresi. Může vůbec Trump pomoci, když Trump vlastně ještě, než nastoupil do úřadu, tak sliboval, že do 24 hodin tu válku ukončí a teda uplynulo už mnohokrát 24 hodin a nic se nestalo. Tak jestli vůbec... No, tak on se nestaral o Ukrajinu, řešil ten Hormuz, tak teďka snad ten Hormuz dopadne, doufáme, a teď snadně zůstává jenom uvěřit tomu, co říkal Macron. Macron byl spokojený, on umí s ním jednat, a my, co známe Trumpa, víme, jako, jak se chová, a já znovu opakuji, že je potřeba vědět s ním jednat, jak se s ním má jednat, ale v principu je to velice příjemný člověk, který samozřejmě na mítincích a při jednání s novináři se mění na jiného člověka. No, já musím běžet na to snídani. Jo? Patriotům pro Evropu, když jste měl včera setkání s Patrioty pro Evropu. Jak šlo to setkání s Patrioty pro Evropu včera, ještě než se zahájila? Já myslím, že Patrioti pro Evropu mají dobré šance. Já jsem ani nevěděl, že tady například ten náš belgický partner má preference 27%. A je tady zajímavé, že v Belgii ta vláda je strašně neoblíbená, ale ten premiér je skvělej, byl u nás, já ho strašně uznávám, belgický premiér je skutečně úžasný, on má velkou oblibu, na rozdíl od jeho vlády. No potom je tam samozřejmě Le Penová, i kolegové z Litvy, takže i ve Španělsku ty naši partneři mají celkem dobré šance, ale co se stane, se ukáže až příštích evropských volbách. Je pravda, že je důležité, jak dopadnou francouzské volby, jestli Le Penové dovolí kandidovat ten soud, myslím 7. července. A to je to asi zásadní celkově i pro tu budoucnost Evropy, si myslím. Já už musím běžet, jo, sorry, jo, dejte se.